já vás vítám na kasínový holce a dneska se spolu podíváme na další live hru Gonzo's Quest Treasure Hunt a je to úplně easy peasy a pojďme se teda spolu na to podívat. Tak, a vy se vždycky můžete vsadit a tady vypnu zvuk, ať nás to neruší a na nějaké částky tady, doprčo vždycky na všechny a pak si můžete tady koupit a, ručičky, které vlastně otisknete já jsem tady teda nestihla nevadí, ukážeme se v příští hře. Tak, vy jste vlastně sedíte na, na ty hodnoty a pak si dokopíte ty ručičky a rozmístíte je tady. A potom běží tady bonus, ještě navíc, a když se vám zastaví na ty ručičce, tak ta ručička je krát ten, uh, krát ten násobitel, co vám tam padne. Uh, a potom, vidíte, tady běží ten bonus, tady, tady vidíte, kudy propadne, tak propadnou jenom tady ty dva bonusy. Někde se zastaví, kdyby se nám zastavil na ročičce, tak je ještě 15 krát uh, ta hodnota. A teďka záleží, co máte pod těma ročičkama za číslo. Jo. Uh, tady vidíme, že teda čtyřku, že to máme jedno, takže jsme vyhráli čtyřkrát takže 5, euro. Sadili jsme čtyři, já jsem to bohužel nestihla dotáhnout, tak jdeme na to tady tu další hru. Tak já se teda sadím na všechny ty hodnoty. Tady si vybereme, kolik chceme teda ručiček, já bych vybrala teda 10, to je teda sázka 60 euro, můžeme pak zkusit hrát s menšíma částkama, já vám to jenom teda chci ukázat. A ty packy si tady potom, jak tady běží ta ohnivá čára, nějak rozmístíte. Jak chcete, je jich 10, takže jdeme na to. O, můžete si jich vybrat i 20, ale potom je to samozřejmě samozřejmě dražší. Byť vám a tak vždycky tady sedět třeba jaký menší částky, kdyby nám, vám tam padl ten násobitel, tady ten. A teďka už teda čekáme. Teďka tady Gonzo zatočí klíčkem a padnou nám sem, padnou nám sem ty bonusy jestli teda nějaký vůbec padnou. Tak, tady vidíte, že padnou teda dva. A víme, kde se zastaví. Ale, teďka nám to vyšlo na té ručičce. Paráda. Takže tady, a tady dokonce máme 30 krát, jo? Takže teďka budeme čekat se za tu hodnotu. Tam je tak jenom jednička, nevadí, to je taky dobrý. Takže tam, kde máme ty ručičky, tam tolikrát nám pak běží ten a, násobitel. Tady vidíme, že jsme vyhráli 73, já teďka nevím, kolik jsme sadili, nějakých 60. Tak a zase sázíme, můžeme zase samozřejmě menší částky, tady větší, můžeme tady vybrat těch ručiček, ano, 45 euro teda sadíme. Samozřejmě čím menší částku tady máme, tím potom můžeme vybrat, vybrat víc těch ručiček, že to není tak drahý, jo. Takže zase rozmístíme pacičky na plátínko. Počkáme, až nám tady doběhne vlastně ten ohýnek, to je ten náš čas. A ale Gonzo nám tady zatočí klíčkem. A už nám tady, už nám tady běží ten bonus. Tak teď vidíme, že nám padne dolů třikrát. Asi nám to teď. Ježiš, teď, tak teď nám to na, žádnu, na žádnou mojí ručičku se to nezastavilo, nevadí. Ten budu se vlastně něco navíc. A teďka jdeme, teďka jdeme sbírat. Tak, tady jsme měli jedničky, vidíme pětkrát. Pak jsme měli čtyřikrát, teda dvojku, jedenkrát čtyřku a pak už jsme žádnou ručičku nikde neměli, takže jsme vyhráli 27. Tak tady jsme teda prodělali, <laughs> nevadí, jdeme na to, tady můžeme prostě sadit nějaký menší částky, tady můžeme klidně sadit 50, ník tady můžeme vybrat až 20 ručiček, tak jdeme na to. Pak máme samozřejmě, čím víc ručiček máte ve hře, tak tím větší šance teda je, že Uh, že budete mít víc těch násobitelů, že se u vás zastaví ten bonus. Já to tady prostě nějak random takhle rozmístím ty packy. Tak, můžeme pičuly tady udělat tady a uvidíme. Uh, ty ručičky jsou dražší, když jich máte víc, protože samozřejmě máte větší šanci vyhrát, ale pak když třeba trefíte tady tu 65krát, tak je to ta výhra jako hezká. <laughs> Tak, Gonziko, zateč nám, nám nějaký pěkný bonus a doufám, že se nám to... Oh, tak věc moc, tak jenom desítka a nezastavila se nám u nás tak nic. Nevadí, máme 20 ručiček, tak uvidíme, co jsme trefili. Hele, trefili jsme tady jedničko párkrát, hodně dvoje, která máme. Nějaký čtyřky, ještě máme ručičku ve hře. A hele, trefili jsme 65. Tyjo, tak to je paráda. Tak tady se vyhráli 37 a půl. Já teda nevím, kolik teda byla ta částka. O, můžeme zase tady vsadit o, tady můžeme vsadit víc. Můžeme jich vybrat, já nevím, 10 těch ručiček. 10, ne, ne to. Tak sedíme teda 50 euro. A uvidíme. Zase nám to tady nějak vyjde. Tak jsme je takhle rozmístili a zase počkáme. Ty jo, tak jsme zrovna trefili takhle velký číslo. Jako pak, když trefte tu 65 a máte tam třeba jedno, dvě eura, tak pak to samozřejmě lítá, ale, ale uvidíme, no. <laughs> tak, teď tam poběží ty násobitelé. Tady doufám, že bude hodně mezírek, když je tady tam velká mezera, tak hele, tak teďka žádný bonus nepadnu. Nevadí, zase jedeme, měli jsme hodně jedniček. Dvojky, máme tady hodně čtyřek. Tak, tady 32, tak tady jsme teda prodělali nějakých 18 euro. Nevadí. Tak, můžeme třeba sedět tady vyšší částku jenom na tydle a vybrat třeba 10 ručně, no to zase ne. No, uvidíme. Vybereme pět pacinek. To takhle můžeme spolu proskoumat všechno. Te teďka máme zase méně ruk, no. <laughs> Pak si teda zahrajeme i s tyma, třeba z 0 a 10, jenom centama. Ať to teda vidíme, že hrát můžete i teda s menším finančním obnosem. Já jsem to jenom chtěla zkusit, protože většinou teda trefím. No, většinou jsou tam ty jedničky. Aj, tady v tom zrovna řádku nemáme žádnou packu. Zrovna takhle vedle se to trefilo, nevadí. Tady má jedničku, dvojku a teďka by tam mohla být trojka. Super. Ale se nám asi úplně... Hele, 70. No, tak jsme projeli 5 euro. Nevadí, nevadí. Můžeme teda sadit... Já nevím, můžeme tady sadit 0,50 no, všude. Vybrat třeba 10 ručiček. Zase 10. Záska teda 30. No, to... A jedeme obtiskávat ručičky. vždycky se vyplatí třeba aspoň 0,10 dát na ty vyšší částky a pak třeba můžete hrát s vyššíma částkama, tady ty jsou samozřejmě častější, padají častěji, těch je tam víc a tady je samozřejmě mín. Tak, nějaký bonus bychom mohli chytit, co? Aby tady ta zeď se mohla zastavit. Hele, tak teď v hodně dolů, tak by se nám mohli nějaký zastavit. Hele, chytli jsme dva, tři, tři bonusy. Super. To. My jsme mohli mít šedesátku, co nějakou. Hala, a teďka půjdou ty vyšší čísla. No ale, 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 63. To tak paráda. Tak tady ta hra se nám povedla. A zase, hele, můžeme teda vsadit ty menší částky a můžeme těch ručiček vybrat třeba 20. Takže sázka je 12, jo? Když sedíme 10 centů na každýho, tak jsou vlastně seděli 12. A teďka ale můžeme prostě tady packovat do Aleluja. jak jsou ty lidi vždycky oblečený, ty moderátoři. Hele, tak teď máme mega ručiček na, na hrací plše. Tady Gonzik nám zatočí Pojď, chlepe. <laughs> Ajajaj, tady mi to teda nějak vypadlo a doufám, že teda... A tady zrovna nejsou žádný čísla, nevadí. Tak, kolik se trefí lidiček, dvojek. Ježíš, mě to vyhodilo. Zrovna tady tu hru. No, a to jo. Tak to mi štve. <laughs> tak zkusíme se teda sedět na další hru. Všech 20. Budu doufat, že nám to zase nevypadne. Nějaký problémy s připojením. Tak jo, rozmístíme packy. A doufám, že mě to nevykopne zase. Tak, vsadila jsem dohromady teda 12 euro, což teda není nějak vysoký, ale vsadila jsem na všechny hodnoty, na všechny ručičky. A jdeme na to. A už nám tady běží bonus, mohl by se nám tady zastavit. Hele, 100! tady by se nám zastavilo na naší ruce. Hele, máme tady stovku. To je super. Hele, tak teď No, škoda, že jsme tam neměli jedno euro, to jsme teda vyhráli velký prd. <laughs> Ale nevadí, hele, vsadili jsme 12 a hodilo nám to kolik pak? 20. No, to je co jsme vyhráli. No. Ale teďka vidíte, kdyby jsme tam třeba měli to jedno, tak jsme vyhráli hodně. Tak jo, tak já doufám, že se vám ta, ta ukázka tady ty hry líbila určitě si zahrajte, je zase úplně jiná, originální, doporučuji, dole máte teda pravidla, jak se hraje všechno, přidejte se na Telegram, sdílejte mě, followujte mě a zase příště pa!